Tak utkání rozhodla první půle, protože tam jsme udělali, řekl, katastrofální chyby ve obraně a zbytečně jsme inkasovali. Soupeř, věděli jsme, co bude hrát, to se nám tak nějak ukázalo. V podstatě nám chybělo trošku víc, aby jsme se rozběhali, to se nám povedlo. Druhou půli, kdyby jsme dali jenom ty šance, co jsme měli, tak se dneska radujeme, ale bohužel ty dvě obrovské hrubky, které jsme vzadu udělali, uklouzli jsme, zhodnotili jsme tu situaci špatně, tak nás stály v podstatě body. Tak přemýšlel jsem, jestli to víc promíchat, ale protože od začátku už tam máme, co jsme začali hrát poháry, tak máme už třetí změnu, tak jsem pevně věřil, že to půjde. Nicméně nám trvalo dlouho, než jsme v podstatě, jak říkám, jsme se rozběhali, ale záleželo na tom, jestli dáme branky. Bohužel jsme nedali, měli jsme vyložené šance a tohle to určitě neovlivnilo. To si myslím, že hráči, kteří nastoupili potom do toho zápasu, tak někteří z nich to zvedli. Tak já si nemyslím, počasí bylo pro oba dva stejný, my máme, jo, viděli jste, že my máme po třech dnech jsme hráli a vydrželi jsme to, dalo by se říct, ale rozhodlo to, že jsme nedali branky a že jsme dvě špatný, že jsme udělali dvě hrubky a to rozhodlo v tomhle utkání. Tak já pevně věřím, že ne, my se teďka musíme opravdu soustředit na to, aby jsme postoupili. Ten sled těch utkání jde tak rychle, že nemáme čas ani, aby jsme nějakým způsobem něco natrénovali, takže budeme se soustředit, aby jsme dobře zregenerovali a aby jsme se připravili na to utkání ve čtvrtek, kde bude asi 40 stupňů.